Product placement značky Vína z Moravy, Vína z Čech v seriálu Vinaři je originální tím, že se stal nedílnou součástí děje. Protože seriál je už sám o sobě oslavou moravských vín, zvolili jsme k propagaci značky 16 odrůd vín, které prosluly svou kvalitou. V každé ze 16 epizod seriálu je odrůda nejen součástí zápletky, ale na konci každé epizody jeden z herců završí příběh této odrůdy vtipným moudrem. Slavní herci se tak stali patrony odrůdy dílu. Tato vína poté spotřebitel potkal každý týden v obchodních řetězcích. Brulanské modré. To mi moc chutná. Dokonce jsem o něm napsala básničku. Brulanda modrá, ta je moc dobrá. Na zdraví. Na svatého Martina ponořím se do vína. Cože? Na svatého Martina ponořím se do klína. Buddy. Třeba s modrým Portugalem. Raději s dobrým Pražákem. Chceš-li dámy přítulné, tak jim nalij Chardonnay. Ono by se spíš mělo jmenovat Chardoyo. Tak ať se vše vydaří. Neuburg. Není Wartburg. Na zdraví. Přiznávám, teď už jsem jak předmém nevím. Kořenitá pálava. Královna u nás vyšlechtěných odrůd. Na zdraví. Připijím vám hebkým rubínovým merlotem. Snad vám bylo s vinaři fajn.